Jo, počkej. Já budu twerkovat na videu. Wow. Tak čaute lidi, moje jméno je Alex2929. Dneska jsem tady s Fifíčkem. Čus. Má nový skin, jak vidíte. A mám na zádech napsaný F. Ano. Oh yeah. Tak dobré, a dneska si zahrajeme zase náš slavný Bed Wars. Oh yeah. Tady neměl vůbec úspěch, ale to je jedno. Tak Měl, kámo, když jsme to celý vyhráli, hele, vole. dobré. Tak, Bed Wars, pojď. 119? Tak jo. OK, tak jsem tam, hele. Taky, a pojď red. Ne, tak Ne, takže yellow. Yellow. Já jsem tam. Já nevidím tě tam, ale dobře. A mapa Chickmans, ona je dobrá. OK. Počkej, ale já tě v yellow nevidím. Jo, už jo, dobrý. Tak, dobré. Ahoj. Jo. Tak jdem. Kdybychom to vyhráli jako ten minulý Bed Wars. Doufám, že to bude mapa Chickmans, ale asi nebude. Ne, nebude. Ona je totiž dobrá, ale To bude, hele, to bude Vindalil. Budeme hrát dneska. A to nevadí, Vindalil je Jo! To hrál Pedro. Jo, že jo, toto je hrozně dobrá mapa, ale. Hej, jasně, my jsme jediný, my hrajeme zase s blbýma varezákama. A minule ten Varez byl dobrý, jakože. No ale to byla jenom s ní jsme hráli, ta byla dobrá. Ale ty to tady tam budou 2 hodiny stát na bronzu. No dobrý, už tam nejsou. Ale on dobře staví. Hej, on není Varez. Ten bude dobrý. Jo, tak budeme s ním i týmovat. Jako minule s toutou. Má dneska čas Lily, ale ona není to přítomná vlastně, takže je to jedno. Ne, nepodkopávej ho. S Lily by jsem si zahral. Že jo, dneska já taky. Ale ona není... A my jsme v prdeli, kdo má bloky. Aha, mu došly bloky. Dejte mi bloky. A tady ten Varezak je blbej. Jo, to je píč. No tady jenom, no jasně, zase na bronzech, vole. Čemu potřebuješ bronzy, ty debile? Chceš nějaký ty bloky zas? Nebo jich máš už dost. Já jdu kde je železo? A jo, vlastně na druhé straně. Když tak můj kanál budete mít jako vždy v dole popisku. Dejte mu tam odběr. Jo. A potom ho zrušte. Ne. A někdo už tady má meč proti mě, tak já jsem v prdeli. My jsme žlutí? Jop. Jsem salaka. My jsme totiž zvyklí hrát vždycky za červený. Že jo? Máš pravdu. Moje všechno. Ty vogo, tam nemůžu vlézt, mi se to vždycky lagne. Já si kupuju papání. Žrání. Já už jdu na postel, hele, já jsem hodně vybavený, dobře. Já taky. Ne, počkej, já musím mít ještě brnění, ale. Já už ho mám. Já taky. No tak. A mám ty jakože nejslabší věci. Zeber si krumpáč. Já ho mám. No tak jdeme na někoho. Počkej. Pojď na red. Jo, už jdu. Daret, jo. Na náš oblíbený tým. Ano, a co, taky můžeme hned zabít, ne? To by bylo super. Tak je zabijeme. Čau. Tady jsou. Tady nabíhají. Tam jde a jít někde nahoru. A ten nic nemá stejně. Tam jde jít i nahoru, si myslím. Tam jdem. Hej, tady je červený. Tak pojď get green. Jo, tam nikdo není. Aha, tak jsou tam všichni, no tak. Pozor, on tě zhodí, hele. On má knockback. No, ale on spadl taky. Já padám s ním. Tam nikdo není. Já padám s ním. Já vím. Ne. Tam fakt nikdo není? No ne. No počkej, já jdu na tebou. Ne, oni to mají zabarikádovaný soundstonama. Počkej. Já mám ten druhý nejlepší krumpáč. Zabili mě, no.
Já mám ten druhý nejlepší krum. Oni tam naběhli všichni zelení. A oni to mají ze sandstone, že jo? Kdyby to měli z normálních bloků, tak to mají už v řiti, tu postel. Doufám, že máme zastavenou postel, jo? Ten Vares už to zase... Ty Varesáci prostě jenom zastavují postele, to je všechno, hele, oni co... Máš pravdu. Oni si nakoupí brnění a jenom to zastaví, ty postele, co dělají skoro všechny Varesáci. Tak ale počkej, aj tam dají aj nahoru, si myslím. Já vím. A mám Iron Sport. Super. Fakt? Jo, a nejlepší krumpáč. Hezky ty. Jedu za tebou na střed. To je tak vždycky u mě. No, ty no. Hej, pojď se mnou na střed, já si taky naberu goldy. Dobré. Tam je ten zelený hajzl, pojď. Papír. Nabíhají zelení. Ale ne na nás, dobrý. Ono tam letí ta Vareska, dobrý. Tady, vole, kupuje furt jablíčka a chodí Máme na vůbec zastavenou postel? Jo, on jich zastavoval. Ale já jsem spíš koupil sandstone, hele. To je jedno, pojď na někoho. Ale nemám krump, hele. Máš nějaký dobrý? Jo, ten nejlepší. A Super. já ti dám kameny, Ne, dej mi ten tvůj železný meč, já budu killit a ne, já budu ničit, dej mi ten tvůj krump. A já ti dám ještě ten kameny, nebo jsme ho taky něco mít, tady. Ok, já už jsem připravený, hele. Ne, já potřebuji ještě chestplate, hele. Ty vole, čum se, mutanti tady jdou. Já se jdu ještě koupit chestplate, počkej. Tak pojď, ty suko, ty zabila varezačku. A když ona také, aha, to je jedno. Dal jsem jí. Já se tady počkám na Lucky Block. Super. Hej, ten náš jde na blue, pojď na blue. Ne, počkej! Yes, mám chestplate, aspoň něco. To Tak jsem pojď přesný. pojď na blue. Jo, běžím. Tam nikdo není. Ok, jsem tam. Ne, oni tady nabíhají hrozně moc červených. Pomoc mi, hele. Tak pojď. Jo, jsem ho zhodil, yes. Jo, je mrtvé, já Tak jsem ho zhodil. pojď. Jdem na blue. Tam ne, tam už jsou lidi. Zabijem ho. Už utíkaj, hele. Ne, oni střílí lukem. Tak jdeme na někoho jiného. Oni už mají luky, no. To dopadne špatně. Oni mě střelili a já jsem mrtvej. Jedu na green. Ne, počkej na mě, stáhni se k nám, pls. Jo, počkej, já už jim ničím. Pojď. Nemůžu. Pojď. Utíkej. Pojď k nám. Ne, pojď rychle tady, pojď tady. Já mám luk. No tak tady pojď rychle. Explosive bow. Pojď tady rychle. Explosive bow. Meč. Ne, mi dali, kurde. A potřebuju sheep. A já jsem měl ty nejlepší věci a mi dali. Yes, já jdu. Na koho? Já mám explosive bow. Hej, ten náš to dělá tak vychcaně. On Jo. staví to, co vždycky já dělám. Já mám explosive bow, já si jdu koupit sheep. Ty máš explosive? Jo. Tak dobré, já budu ničit. Ne, počkej. No, já mám explosive bow. Když to je lepší než meč. Jo, no. Ale nějaký meč by se mě hodil. Co si koupím za 1 gold? Nevím, sheep. Jo, mám nejlepší krumpáč. Dobré, tak pojď na ně. Já budu ničit, jo? Ale já nemám žádný meč, hele. A nic nemám. To nevá, počkej, já si nazbírám goldy a jdu si pro nějaký... Já jedu kilič lukem. Ke green, jo, jdeme. Jo. Tady jsou kdo? Red, tady jsou green. Jo, já jsem do něj střelil, yes. Pojď za mnou. Já jdu. Jsou tam? Do prdele. Já jdu. A střílej. Ne, počkej, já jdu na střed, já jdu k nám, hele. On je tak šury, že mě ani netrafí. Střílej. Stříleš? Jo, střelil jsem na něj. Dáš mi 2 goldy? Rychle, jo dám, já mám 2 goldy, ale pojď, rychle. Pojď za mnou. On tam dává Matildy. Pojď k nám rychle. Já nemám jídlo. Já taky ne.
stejky přidávají nejvíc. Jsi tady? Jo, dáš mi goldy nějaké? Jo, 2 mám jenom. Tak mi dej. Kup si luk třeba. A já mám explosive bow. To máš ale dobré, že máš ten exploziv. No ale já potřebuji ještě meč, chápeš? Docela. Já Tak je já ti dám meč, tu máš. Já je můžu totiž Za killit. tebou. A kolikátka je to? Level 1. OK, to mě bude stačit. Počkej, se jdu koupit ještě brnko. Čekaj. My se vůbec nevěnujeme divákům. My se tak soustředíme lidi. Já teďkom tady rozbím kaktus květináči. Do prdele! Do prdele! No, Matilda. ty jsi umřel? Ale jde po mě. Jde po mě furt? Ne, Rozbila nám cestičku? ne. Potom na nějakém serveru ona ti rozbije cestičku. To už si nepamatuju, jaký to byl server. Au! Já tě nemůžu zabít. No, já vyskočím teď. No. Hej, chestplate. Level, obrana, jo, to je lepší chestplate než mám. Chceš chestplate? Já ho mám. OK. Kolik stojí čestka? A do prkvantíc. 1 iron. Mám čestku. No tak jdeme na ně? Jo. Už po tobě střílí. Jak jsem odletěl. Jak jsme oba dva s ním vystřelili? My máme oba dva už luky. A já? Explosive. Oba dva explosive. Já normál. On tady staví tu. Já ho kryju. A já. Čekaj, budu před ním a ho budu tam kryt. Já ho kryju ze zadu. On je dobře vyčúraný. My jsme 3, aspoň. Hele, tam je, na vrchu. Jo, já jsem ho trefil. Já jsem mrtvej. Co? Já jsem mrtvej. Já jdu k nám. Ty modří dobře střílí lukem. Máš tam chestplate. Máš chestplate v čestce. Jo, už tam jdu pro něho. Jaký? Jedničku. Pro jedno. No. Ne, ještě ne. Ne, já chci jít na villagera. To je dobře, on to udělal. Jo, no, on je dobrý, no. Máš 8 goldů? Ne. Půjdeš prosím tě na střed pro goldy plus. Kolik? 8. Oni dobře kýlí, kámo, těma lukama. Pojď. Jak jsem rád neužil, vole. Jsi mrtvej? Jo, ale asi budu. Ne, pojď. Srdíčko. Ne! Oni tě zastřelili. Jo. Já ti dám nějaký věci. Tak mi je dej do Čech. Já ti dám pár těch. Hele, pojď, stejku. Ať mu padne Lucky Ne, já jsem ti dal všechny. To. Tady. Jo, on má ten... on mi dal šíp. Hodnej kluk. Jo no, ale ještě potřebuješ luk. Ne, počkej, já si chci koupit Lucky Block plus. A já nemám nic, ale... Já ti dám, hele. Když co spadne z toho Lucky Blocku, tak to ti dám. Ty dobře killíš, hele, tak. Jo. Level 1. Dávaj. Do čestky. Jdu na irony. Hej, mám prázdnou láhvičku od něj. Máš irony? To je moje prázdná lahvička. A jo. Irony nemám už. Co tady chodíš na moje irony? Barhudem.
Aby jsem si zahrál potom do oblak, hele. Ty vole, čím sejde sem? No, Zachráníš mě? jo, počkej. Jo, jdu za tebou. Kde seš? Ahoj. Jak jsi tam dostal? Uj, takhle. Pojď, já jdu tady. Hej, ale on to dobře teďka obrněl, hele. Dobře dělá, kámo. Ty varezáci prostě dělají hodně aj ty. Yes! Léčivý lektvar. Mám něco pro nás. Obráz. Já mám furt level 1 meč. Pojď. Tak pojď, no, tak ty takhle na mě, tak já na tebe takhle Tomíku nějaký. Ty vole. Kdybych měl Legendary Sword, tak jsem teďka aspoň brutálně po to, jo? Já potřebuji help. Note. Nepotřebuješ. Já nemůžu teďka. Pojď. Já mám, kdy, ne. Hej, co mě to bereš? No. Aha, to je stejně level 1. Oni nám zničili postel. Ne, green. Dobrý. Já si furt kupuju lucky bloky a čekám, až mě spadne legend. Pomoc. Jo, pojď k nám. Pomoc. Pojď k nám. Ježíš, Ender Česká. Ale rychle já potřebuji rozkopat. Aha, tady se tak jde. To dobře udělal on. No právě. Mám ten nejlepší meč. Fakt? Jo. Takže máš legend. Ne, Iron. Super. Tak můžeš killit. Já mám zase nejlepší krumpáč. Tak půjdeš sem se mnou do středu. Čum se, co jsem dostal od nich. Obraz. Ježíš, Iron bloky. Tím zastavím trošku postel. Ještě krumpáč je lepší a bloky potřebuji. Bloky? Já ti je koupím. Ne, už je mám. Kámo, ten tu krásně postavil, hele, jak se s tím machruje prostě. Já mám furt ten explosive bow. Tak jdeš do středu? Jo. Ale já mám level 2, 1 meč, hele. Jim zabiju leda po... Bacha. Jo, já čekám, ale na tebe čekám. Počkej! Počkej, jak potřebuju taky nahoru. Tak tady běž. A řekni, už jsem tady zas. Už jsem tady zas. Tu máš 3 goldy. Jo, díky. Nemáš 5? A jo, tady jsou. Dáš mi je, prosím. A tady máš 3, máš jich 6 ještě na krum. Jedou po nás, hele. Já rychle běžím k nám. Ale brutálně rychle, já si jdu koupit meč. Tam pálí lukama, jsi v poho ještě? No, já jsem. Ty vole. Jo, mám nejlepší meč. Tak pojď, ty svině. Ty vole, pojď. Jo, dáme ho, pojď. Je mrtvej? Ne, není. Já tady budu čekat s explosive bow, tady. On tady udělal takový hradby dobrý. Green už jsou dávno v prdeli, co? Už jsou úplně. Hej, on jde na red. Jdeš s náma? Jo, já jdu. Pojď. Já mám dobrý krumpáč, dobrý meč. Počkej na mě, hele. On tady čeká na nás. Jo, super. Já si dám léčivý lektvar. Tak pojď, Jdu na ně. Pojď. Tu killit, hele. Jo, oni jsou mrtví, prostě my je zabijíme. Já jdu ničit postel. A kdo se bude o naši postel hlídat? Nikdo. Oni to zastavili tímhle. Dortama. Ne! Bacha! Pomoc! Potřeboval by jsem švihnout do A ší. kde jsi? Tady. Ať kope on. No, já jsem ho zabil. Super! Pojďte do něj! Moje holka. Jo, jsou mrtví. Hezky on. On to vykopal? Jo. Hezky. Tak dobré. Jednu postel máme zničenou. Dáme na ty blue, hele.
Tak to Jsou bude fakt těžké. Jo, to bude těžký, oni jsou dobří. To jsem si ten léčivý lektvár mohl nechat na něco. Mm, Hej, jdeme kupovat strančky. Kolik máš goldu? 4. Já 1. Tak 8 goldů a ty si dáš strančku a já budu tě... Ty si kup zlaté jabko. A job. Prdele. Tak pojď se umístit G-Green, pojď G-Green. A já tam jdu, hele. Musíme jim ale taky zničit. Já jsem říkal, že někdo musí hlídat naši postel. No, oni jsou svině, ty modří jsou totiž silní. Straničku si mám koupit? Jo. A půjdeme pěkně. Zlaté jabko ještě. Aha. Ne, pojď, strančku si kup. Kolik máš goldu? 2. No, tady máš. My jsme jim zničili postel, oni mi to už zničili. Tak dobré, pojď, tu straničku. A jedem, hochu. Počkej, a ještě zlaté jabko. Dáš mi to zlatý jabko, pils? Počkej, já si ho napapám. Já musím taky vydržet, ale já tu máš zlaté jabko. Dík. Tak jdeme na ně. Oh! Kámo, bychom je všechny vykylili, ne? Tam je na středě. Jo, jdem na ně. To porazíme. Oni jsou tady, pojď. Tady jeden. Jo, hezky ty. Tak pojď. Na něho. Ne, on mi dal, zabij ho. Já nemůžu. Jo, je mrtvej. Pojď. Budu ti říkat, kde jsou. Ale kde je on? Tam je ten. Můj? Ne, pojď tam k ním. Ten tvůj onkily, pojď k ním, ke Blue. On je tam kilý? Jo, on je tam kilý. Hezky. Hezky on. Pojďte. Pojďte, dáte ho. Má málo, má 6, 4. Pojďte tam k němu, má 4 hápka jenom. A on je jeden? Jo. Jo, tak to je mrtvej. A on skočil sebe vraždu. Jo, ale hezky mi, jo! Dobré, GG, zase vyhraná hra. Že jo. Kámo, zase to máme natočený. Dáme ještě jednu, hele. Jo, ty bogo. Hezky mi. Kolikátka lobby? 4. Aha. Lobby 4? Tam Ty je... vole. Hezky mi. Škoda, že jsi umřel, no ale nevadí. Ale já jsem ho dal, ale. Jo, hezky ty, hele. My jsme měli oba dva explosive bow a my jsme na něj furt stříleli. Setkáme se u podia? Jo, ale ne, já jsem u tebe. Tak dobré, jak je Bed Wars? Pojď Bed Wars 119. Jsem tam, nemůžem. Tak Bed Wars, to potom, počkej. 79. Jo, jsem tam. Red. Red. Ne, dáme yellow. Pojď red, je red. Ok, já jsem red, ale. A pojď mapu Havaj tu je. Jo, super. Není tam do oblak? Není. A Pokémoni tady jsou. No tak, ne. Havaj mapě dvojtu, yes. A Pokémon 3. Bertík, 4 má Pokémon. Pokémon 5 a i Havaj 5. Kde je Bertík? S ním jsme my. Doufám, že není Vares. Ale Varezáci jsou taky jako nejsou špatný. Ale Pokémon. Ne, Pokémon vyhrává. Ne, napíšu Havaj. Havaj. A tam hodně hráčů píše Havaj. Pojď, Já co taky. to bude? 7-7. Já jsem dal taky Havaj. Pojď, 7-7 je to, tak co to bude? Podle mě Pokémoni to nebudou. Havaj! Havaj, baby! No, hrajeme s nějakým Vareza. Jo, super, hrajeme s nějakým Gandalfem. Gandalf. Chceš bloky? Já mám. Gandalf, dávaj Gandalf. Teď je to Gandalf. Já jdu na postel. Jdem na postel? Já jsem to taky přeskočil. A i ten Gandalf tady postaví cestičku. No tak ho postav na střed, hele, Gandalfe. Gandalfe, stavěj.
Je to fakt Gandalf? Jo. Nebo on tak prostě vypadá. To já nesleduju Hobita. Ale my nemůžeme ničit postel, oni nikdo nestaví na střed. Tak to máme jednoduchý. Ne. Ne, proč tam šel, ty kriple! Ne, já jsem spadl, já jsem to laglo! Nesmíš nikdy kopat cestu. Ale mě se to laglo a se tam spadl taky, já jsem skočil. Ale Já jsem taky spadl. oni nikdo nestaví na střed totiž. Takže my tam jsme samotní, hele. Guj. Já jsem zase spadl. My jsme jediný na středu. No tak greeni, no. Já jsem Hezký Gandalf. Nemá meč, ale pěkně je kilý, hele. Hej, ten náš červený už jde na zelený. Já jdu za ním. Oni ho zabili. A oni jdou k nám Yellow. Black and Yellow jde k nám. Yellow jdou k nám, rychle. Dělejte. Já jsem jim ho zničil. Ne! Proč? Já jsem to úplně tam měl načnutý. Brutálně. Žlutí! Já jsem umřel právě. Dáme jináčí hru, hele. Toto už asi nevyhrajem. No, já jsem umřel. No, my ne. On má už ten železný meč. Jdeš umřít? Nejdu umřít. Já to zkusím dohrát. A co mám já dělat? Čekej. Když jste na videu. Tak mě spektátuj. A když jste na videu. Tady je k ničemu. No, my jsme jenom 2. Proč na mě střílíš? Jdeme ničit postel, pojď. To říkáš komu? No jemu, vole. Už tam jde, hele. Ono střílí, hezky. Hezky. Dobře ty. No já si pro něco zajdu jenom. Jo. Ne, on chce týmovat, protože na něj střílíš. Co? Já jsem skočil. Do Matrixu. Já spektátuju. No tak pojď lobby. A zahráme survival game. OK. Lobby 4 zase. A survival games. Ok. Ne, já jsem dal Annihilation Circle. Tak, survival games. Kamu, rychle. 2. Dvojku. Jo, jsme spolu, čau. Ne. Sorry lidi, už ho kašlám. Hej, tady tenhle má dobrý skin. Hej, jdeme ten. Meziville 3. 3? Jo, jsem tam. Takyž. Dobrý, nikdo není nahoře. Kde seš? Na Meziville 3? No. No, ale já tě nevidím. Meziville 3. Jsem tam, vedle tebe. Aha, tady. Koupíš mě ten? Nemám prachy. No, taky ne. 25 coinů. A 0 vítězství. Já vždycky jsem ve finále a vždycky to finále prohraju. Jo, no. Jednou jsem vyhrál, jenom jednou. Jako survival games? No. Já 0krát. Protože jsem tě vždycky zabil, ne? Omylem. Já vždycky chci mlátit do něj a já místo do něj mlátím do Ádi. Kolik je tady lidí? 4. Čau. Přibližuj si kameru furt. Jo? Já si v možnosti přiblížím úplně kameru a dám ještě co. Podívej se na mě, Na mě se podívej. Si to dám na pro. Dej si to na pro.
Okay. S tím se úplně dobře hraje. Je dobrý hrát přes Skype takhle s kámošema, že jo? Jak hraješ sám, to je nudné. Že jo. A hlavně když natáčíš sám, tak to nejde Minecraft prostě. Kolik máte kilů? Když jsme ani nezačali, vole. Já mám jeden. Já taky. Máš to vpravo. Já to vidím. Já taky mám jeden, hele. Jednou jsem měl 20 ve jedné hře. Hezky ty. Mohlo by to už začít, co? Mě se všichni odpojili, to jsou Já se teď odpojím. Já taky. A pojď hru. Desert 3, Desert 3. A jde. Dole to je, za 7 sekund začíná. Jo, Jsi tam? jsem tam. Dobře mi. Mám jeden emerald. A mám jednu helmu. Já mám Pojď za mnou. Jdeš? Jo. Tuhle má pomoc v oblivě nemám. Já už jsem ji vyhrál jednou. No. Kamo, někde se skováme. Mám pro tebe meč. Já Ty máme. máš meč. Máš? Jo? Jaký? Dřevěnej. Já ti dám ten zlatý. OK, dík. Ale to je úplně to stejný, takže to máš 4 plus a dřevěnej taky 4. Pojď za mnou, jdeš? Jo. Nebij mě. Aha, to byl on, za náma. Dal jsem někoho. Dáš mi ten meč? Jaký? No, To máš. jo. A už mě nezabijej, prosím. Jo. A někdo jde k nám. Bacha, za tebou. Za tebou se někdo bude blížit. Tam je, za tebou. Ne! Zdrhej, on je hodně silný. Ty vole. Leaf. My vždycky na začátku umřem. Jseš na leaf? Arabika 3, ne. Arabika... Mi nejde rád líp. Aha, jde. Jak jen. Jo! Mezivil 1. Jsem tam. Ne, jo, Já jsem nahoře. Vás? Jo, čau. Ahoj. Ještě za další mezivil budu tam zase já, tak. Nám se to stalo, a já tam byl, a já jsem tam byl potom taky. Beru ti věci, jo? Setkáme se zase tady, já tam přijdu, já někde půjdu. Jak se vždycky dobře najdem. Já mám luk. Síla 1. Ale nemám sheep. Kde jsi? Kde jsi? Tady. Tam si, tady, čus. Čau. Já nic nemám, já nemám žádný meč, já mám jenom luk. Jdeme se Tady někam... pan Fifiček CZ má hodně míšů z míšových šíleností. No tak když se mnou bydlí. Vy spolu bydlíte? Ne! On má fire! Já jsem mrtvej. Nemá, vole. Zabij ho. Jo, on má fire. On ho nedám. No. Leave. Tak pro dnešní díl to asi bude všechno. Ne, nebude! Bude. Ne. Ještě hrej. Kde jsi? Tam. Pojď a Desert 2, Desert 2. Ok. Jdem. Jsem tam. Tenhle stream bude mít asi tak hoďku, že jo, Áďo? Dneska si zahráme Beat Battle.
A Bed Wars, ještě potom jednu na závěr. Že jo, Aďo? Na závěr Bed Wars. Hej, ten Google s náma chce týmovat. Budeme s ním týmovat, nebo ho zabijeme? Týmovat. OK. Jak bude mít dobré věci, tak ho zabijem. Nemusíme ho zabít. Je to kamoš. Já mám jenom kalhoty. Já mám velikánský nic. Já nemám nic. Fakt? Ne. Ten Google chce být s náma. Mám... A mi to sebral. Mám absolutní hovno. Tak pojď za mnou. Kde jsi? Pojď. Půjdeme tam, kde jsme byli minule. OK. Kde tam nás zase zabili? Ty vole, nestíháme. Tak Co pojď. tam? Kalhoty jenom a luk. Já taky mám kalhoty. A pojď za mnou, pojď za mnou. Tam je i čestka velká. Kde? Tam, tady. Jo, vlastně. Dej mi ty věci, prosím. Jo. Co tam bylo? Nevím. A jsou tady 2 čestky. A ty jenom helma. Dáš mi? A ještě tady mám lektvar svižnosti. To máš svižňáka. Jo, dík. A někdo tady jde, si myslím. Jo, jde. Hezky ty. Shiftuj. Já jsem mrtvej. A já tež. Leave. Dáme ty dáme build battle. On zabil i toho druhýho. Takže byl battle. Pojď na lobby 4. A jaký byl battle? Počkej. 1. Jsem tam je 91 lidí. Dobré. A mapu? Byl battle 9. Byl battle 9. Tak, už jsem tam. Já jsem jdeme. Ho. Mě to na kameře nejde skočit. Mně dneska se to povedlo. No, vidíš. Mně to na videu nejde. Opět ne? Mně to nejde na videu. Hej, tady má někdo toho. Blbýho skina. Vypadá jak kripal. Kde seš? Oni se tam líbají. Víš, že to video, které natáčíme, má 2 gigabajty? Aha. To je jedno. Budu mít asi málo místa na disku. To je jedno. Je to uprdno. Je mi uprdela celá republika, že mám, to je skvělé, jedu lombor. Nasenko. Kdy to začne? Aha. Pitíčko, vole. Ok, od Game říká. Tak jak mám namalovat pitíčko? Víš, jak je normálně pitíčko do fruko? No. Tak toto. Tak to bude dost těžký. Tam uděláme žlutou vodu. Čo je? Posral ses. A já podíval jsem se do zrcadla. A zjistil jsem, že vypadám jak gamer. Ajajajajaj. To je velmi špatný. Viděl jsi od Knifefakea? Dítě odhalilo gamera. Jo. A to je gamer. Víš, že gamer tam má jako gay a mr? Mrt. Mr jako mistr a gay.
Chápeš? Ne. To dělám ze skla, takové kolu. Můj panáček drží pitíčko. Je, to je pěkný, že jo? Ne. Pro mě to by bylo pěkné, ale jako by se to nelíbí, tak asi ne. Když jsem to ještě neviděl. Tam dám žlutou vodu. A drží takový pitíčko. Mně se to líbí zatím to moje, hele. Mi to moje ne. To je podpora. Mně se to líbí, to moje. Mně moje ne. A fakt, ale to moje se mi nelíbí. Tady udělám takovou vodu. Ještě brčko. Já už to mám. To je dobrý moje. Potřebuji hnědou vlnu. Oh fuck. Kolik máme na tom? 2 minuty, já už to mám. Oh fuck, já to musím. Mé vypadá zase jako mimino, který pije pitíčko. To je strašný. Ale je to dobrý. Když mimino pije pitíčko. To moje, vole. Já tady udělám takovou hlavu, že to pije. Mám to udělat? Jo. To je moje hezký, hele. Myslíš, že mu stihnu udělat čepičku? Já nevím. Já mu tu čepku dělám. Já mu dělám pořádního kšilta. Já mu dělám snapback. No. Já už to mám. Sice moc to pitíčko tam nejde vidět, ale... To je boj. A ten můj vole, jak to chlastá. Snackback, pitíčko. Snackback, pitíčko. Můžu udělat ještě, že se to vylilo na zem. Voda. Protože mimino. Tak to jsem dostal. Hej, já tam napíšu. Já už to mám. Hej, já jsem tam napsal gamer. Ty jsi tam napsal, že to je gamer. Chudák gamer, hele. A pítičko od gamera, to bude. Hej, já si to vyfotím. Já jsem mu dal stejně ok. LBS to si pamatuj. LSTD, jo. Dej mu super pup. On ti dal totiž taky super pup a měl z toho Co hezký. to je, fuj. Super. A že to moje bylo pěkné. Jo. Mně se před chvíli přerušilo nahrávání. Santy. Mně se před chvíli přerušilo nahrávání. Co to je? To je ruka. Ale co? To pitíčko, proč to dělá z bedrocku?
Tam Aha, on bere asi Minecraftový svět. Ardiach. To je hnusný. Co má napsaný na cedulkách? Jablkový džus. 100% jablkové šťávy. To je moje. Hej, ty to vyhraješ. Ty oči. Taky. Já nic, já muzikant. Já ti dávám epic. Proč se to dává všem? Dobrý, špatný. Tak tady někdo dělal to, co nemá. Já se na to radši nedívám. No, radši to ani nenatáčej, Áďo, radši to dej dolů, hele. Nikdo to nesmí vidět. Tak dobré, už to tam není? Teď už ne. Je to hezký, sice to není vůbec hezký. Super. A to mu dá ale epic, jo, debil. Já dávám pup, ale... Tahle píč. Já dám super pup. Ingiml... Hej, to je pěkné. Ne, to je hnus. Hej, to jsem taky tam měl udělat ze skla, aby z toho tekla voda. Gamerova hlava. Jo, dej mu super pup. On ti dal taky super pup. Podívej se na to. Gamer. To je hnusný. Gamer má dlouhé vlasy. No jasně. Úplně. 7. jsem. Já jsem 4. Jak může být tenhle hajzl třetí, vole? Já jsem ten nejpěknější. Že jo. Byl by to 1. Jsi tam? 1? No. No jo. Super. Jsem tam. A dáme potom ty Bed Wars. Jak dlouho nahráváme? 40 minut. Jo, tak ještě do té hodinky to natáhneme. Budeme potom, jak dohrajeme na od mého kamoše server? Jo. A vytvoříme mu to? Se pomoze serverám. Když tak napište dolů do komentářů, jestli se vám tyhle série s Áďou líbí. Jo. Co máme? Chleba. Co? Pečivo, chleba, 4 rohlíky. Tomu segedínský gula, 4 knedlíky. Já tam napíšu pečivo, chleba 4. Pečivo, chleba 4 rohlí. Pečivo, chleba 4 rohlíky. Já tam udělám mačetu, že to probodlo. Pečivo, chleba 4. Mačetu. Johnny Mačeta! Já se zblázním. Jestli to tak půjde dál. Jsem neschopnej a k ničemu a já jsem velký kopírant. Ne, chci žít ve svojí prdele. Pečivo. Chleba 4 prostitutky, tomu segedínská vagina. Jak to vypadá zatím to tvoje? Úplně hrozně. Moje nějak podobně. Jak mám udělat ten vnitřek? Žlutý nebo jak? Takový bílej dost. No žlutej, no. Já tam žlutou nemůžu dát, protože já mám podlahu z gold bloku. Tam žlutý chleba. To takhle bude vypadat. Já mám zatím jenom hlavu, ani ne to. Já tam napíšu plesnivý chleba. Jak se to řekne správně po česky? Plesnivý? Plesnivý.
Zapni troll button. OK, do videa. Dobré. Nic neříkáme, já se totiž strašně soustředím. Hej, a já. 2 minuty? To jsem v loji, kámo. A proč na videu musím kopírovat? Já nevím, jak mám udělat ten tvar chleba. O kolikátej jsi byl vůbec na tom, v tom pitíčku, jak jsme měli dělat? Já 7 jsem byl. Jo, na 4. Jak mám udělat ten posraný vnitřek? Oranžový. Tak. Tak. Jsem to udělal bílý. Ten vnitřek. A jakože ten nůž neumím. To mám jakože docela pěkný. Ještě dělám to dřevo. Pečivo. Mně se to moje líbí. Kolik máme minut? Minutu. Tady je nůž, který to ukrojil. Jak se píše Johnny Macheta? Johnny Machety. Johnny Machety? Mhm. Jonhy se píše? Mhm. Dobré, ale mně se to docela líbí, to moje. Moje Se podíváme, jestli nahráváme, jo. 52 minut. to seš ty? To je moje. Hezký. Dej epic, Já vidíš? jsem dal awesome. Dej epic. Lesnivý chléb. Dej epic, John prosím. Macheta. prosím. Jo, já jsem dal epic. Líbí? Jo. Co to je za dřeva, jo? Tady penis udělal. Jak awesome, vole. Pamsk. Super pup. Mhm. Když to není chleba. Jo, já tady to dal do těch obrázků, Já vole. jsem mu to rozbil, ty obrázky. Já jsem mu to tam rozbil všechno. Co to je? Super pup. To je hovno. Ještě bys to musel protáhnout tady. Velikánský hovno. Tady jsou ještě malý hovna. Toto je moje. Epic. Ale máš to dobré, ten chleba. A ta hlava teď. Ti dávám epic. Kamo, 2 lidi. 2 lidi epic. 1 good, 1 awesome. Tady nic neudělal. Epic! On byl AFK. Co to je? Hej, někdo tam dává epic. Awesome, epic. A super pup. Zase nic. Proč tady nic nedávají? On furt dává 8. Tady tenhle, ta dada. A ten furt epic, vole. Kuba. Nějaký. To je docela dobrý. Já nedávám ok. Já taky. My jsme ještě nedali nikomu awesome. Nebo good. Protože nikdo to nemá tak pěkné.
Marox 888. Co to je? No! To není špatný. Já dávám good. Já taky. To se mi líbí. To vyhraje, určitě, Kuba. Ne, já to vyhrám. Super pup. Tak co to je? Já jsem dal pup. A co je ten chlap? Nevím, to je nějaký vole. A Einstein. Postižený. Jo! Já jsem čtvrtý! Já jsem to vyhrál. Já jsem čtvrtý! Oh yeah, baby. Johnny Macheta nezabral. Yes. Jo. Poslední. Dáme ty Bed Wars. Ne, poslední hru ještě. A potom Bed Wars, Jo, jo? Beat Battle 2. Beat Battle 2, pojď. Jo, jsem tam. Yes. Vyhrál jsem to. Já už mám 4 výhry. Já jsem debil. Ne! Já ti dám na stažení mapu, jak na parkour. Já umím parkoury. Tak tu vyskoč. OK. Já jsem debil. Jo, ale že jsem to už dal, Áďo. Hodněkrát ty to vždycky dáš. A dneska za kamerou prostě hovno. Ty jsi za kamerou? To už jsem stavil s taťkou. Tvůj taťka to jakože stavil? Ne, taťka se dívala, to jsem stavil. Já to stavět nebudu. Jo, počkej, můžu? Jo, protože po druhé jako už to fakt ne. Můj taťka taky tady stavil a byl předposlední. Já nesnáším Minecraft. A proč ho teda hrajeme? Protože v ním je to lepší svět než ten, ve kterém hniju. Já už to mám. Ještě ne. Se jdu dívat na Gameříkovou hlavu. Dáš mi Epic? Jo. Já tady skáču před Máš game. Facebook, Filip? Ne, Proč? protože. A nemusíš to tady říkat na videu. To je jedno, to ani nepotřebuješ, že jo? Ne. Připoj se na net a spawnuj hned. To moje je hrozný. Hnedka budeme na Bed Wars stavět na střed, jo? Jo. Tam totiž jen tak někdo nepřijde hnedka, kromě nás. Já už mám hlavu, fa. Počkej. No, co je? Já už musím končit. Tak si ho přinesem, ne?
Co? Tak si- Nemůžu. Já to stříhnu zatím. No Bed Wars. Tak už jsem tady zas. Už jsem tady zas. A pojď Bed Wars. Ne, lobby 9 a 114. Jo. Jsem hlasoval pro Tak už jsem tady zas, jako obvykle. Chipmunks. A teď si zahrajeme mapu, teda Bed Wars a... Chipmunks. Já Jo. jsem hlasoval teda pro Chipmunks. A já taky. Ale asi budeme hrát Antik. To jsem nikdy nehrál. Já taky ne, ani nevím, že tady nějaký Antik je. Ani Krystal jsem nikdy nehrál. Taky ne. To jsi měl na oběd. Špenát. Já furt ty. Co jíš? Brambory zapíkaný s masem. Doufám, že lidem nebude vadit, že tady žeru. A ty jsi minule ve videu... Co se tady kryješ? Hele už. Jo, to je tohle. Jo, tak to jsem hrál. Taky. Stavěj rychle na střed, já už mám... Já už jdu něčit postel. Jím. Stavěj rychle na střed. Tady zezadu jsem. Pojď rychle na střed. Máš bloky? Jo, 12. To ti nevystačí. Já půjdu ještě nakoupit bloky, jo? Tak mi nákup. Bude ti stačit 12? Jo, Mám pro tebe 22. tak dávaj. A port. Já možná si koupím meč. No, možná, spíš určitě. Meč si koupit musíš. Vlastně on tam stojí na ironech. Kde Někdo se tady má- Ty jsi na středu Jo. a vybíráš tam goldy? Super. Co jiného. Bavuješ tam s modrým. Jo. Já ti jdu švihnout. Jsi druhá debil. Proti Spidermanovi. Spiderman. Špagetový jméno. Spaghetman. Kolik máš goldu? 1. Já 2. Pojď na blue. OK. Jdu ničit. Pojď. Ne, mě zabije. Ne! Já jsem mrtvej. Ty a taky. Jo. Hele, chestplate mě hodil, dík. A jdeme hned na blue. Ale musíme si koupit nějaký dobrý meče. To je jedno. Level 1. A ty si kup lepší meč. No právě. Já si... Setkáme se na středě, ok? Ok. Já jsem spadnul. Jsi debil. No to já jím a dívám se někde do blba. Tak pojď. Počkej, já nemám nic. Já na tebe čekám. Já nemám nic, já jsem měl level 3 meč. Nakupají bloky, prosím tě. Oni nám někdo ničil po tu cestu. Jo, on už. Tady zase staví hradby. Já jsem spadl. Já už jsem měl krumpáč. Dobrý, level 2. Nech mi ten iron. Tak dobré, jdeme potom na ně.
Počkej, jo. Na tebe nic ne- počkám. Kup si krumb a já tě budu chránit normálně. Já se chci jenom vykýlit. mečem. Budeš mě chránit, jo? Jo. A někteří už mají ten meč, ten dobrý. Já nemám nic, hele. Já potřebuju meč. Setkáme se na středě? Jo. Kolik stojí tyčka na opice? Já se koupím jenom. Vole, co to je? Já On si nemá koupím- nic a já mám brnění, on mě dá. Pojď. Já mám knockback. Počkej, já nic zase nemám. Ty jsi debil. Nabíhá modrej. Modrej. Nabíhá, hajzl, nabíhá. Jdu chránit postel, stejně nemám. Jo, on ho zabil. Kamo, varec? Pojď na ně. O, ty vole, a my jsme v prdeli, ale. Ne, jsme. Jo, jsme, proto on má luk. My se já nedostaneme na nepovedla. střed. Já vím. Tuhle hru máme prohranou. Nemáme ještě. Máme, proto oni furt tady budou. Tak je zabijem, ne asi. Tak tam pojď. Ne, to nejde, ale. Pojď. Ty vole, on má Iron Sword. No cože má Iron Sword? A já mám půl srdíčka. No tak pojď sem. Jsi mrtvej, co? Jo, zase. Jo, on už odešel. To je hrozná hra toto. Já jsem na středu. Tak ho zkus zabít. On utíká k němu, no. Greeny jsou mrtví. Yellow, my jsme co? Yellow. Nabíhá na mě Yellow, on mě zabil. Tak pojď, já jsem ho teď zabil. Já jsem Já- ho zabil, který... No já jsem mu totiž bral hodně srdíčka, víš? Jsem ho zabil, který tebe zabil. Jedu na koni. Ježišmarja. Rychle ještě jeden gold. Proč se to tak pomalu spawnuje? Jo, mám 5. Já jdu za nima. 5 goldů. Jo, rychle. Já budu chtěl... Hej, když tak vem aj můj Máš gold? A Jo, mám jeden. Jo. O má luk Koupím už. nejlepší krump. Jo, dáš mi ho? Jo. Já budu zase to ničit. Díky, tady. Hazej. Dík. Ne. Když dostanu Legendary Sword z Lucky Bloku, tak ti ho dám, jo? Jo. Zase killit. A koupíš si ty straničky. Mhm. Ty vole. Tak a... Nechoď tam ke cestičce naši. Má Au. 20 bloků, no. Ty vole, kdyby si viděl, co tady je. No tady zastavuju brutálně postel. A my jsme v hajslu. Nejsme. No proto on tady bude kempit 3 hodiny. Kdo zas? Ty vole, pojď tady. Počkej. Potřebujeme helpnout všichni. Já čekám na luk, hele. Já jdu za vama. Rozbijeme postel. Yes! Nejlepší krumpáč. Dá se. Mám 2 už. Chceš jeden? Ne. Dobrý. Mám tady Jo, už jde pryč. No, Ne, ale to- já mám shit meč. Strašný. Jo, jdem, na střed. Pojď a ho vykilit. Jo. Pojď rychle. No já jdu, ale já mám shit meč. Pojď. Ne, do prdele, tak tady jsme neměli chodit. Ne. Mina. Hop. Ty jsi tam dal minu. Jo. To je hezky ty. Kolik stojí mina? Několik ironů. Vyboj. Jenom 2 jsme už tymi. My jsme jenom už 2 jenom. Hej, mám sheep. Drop smoke. My už jsme jenom 2 týmy. Mhm. Cože? A to nesmíčí, protože... Gold!
To je můj gold. Ne, ty jsi mu hodil. Ne, to jsem já tobě hodil. No díky, já fakt krumpač nepotřebuju, když má 2 železný debil. No ale on mě ho zebral, víš. Já mám šíp. To je svině. Dej se mnou na střed. Yep. Nikdo tam není. Jo, rychle. Je tam jenom šit zelený. Tak moc šit není. Nemáš žádný meč, tak ho zabijem. Už utíkal. Au. A chceš 2 goldy? Jo, díky. Máš na ten. Na luk. Yep. Pojď. Tom borce zkusím dát. Hezky. Já jsem ho dal, super. Já taky. Hej, on tam poslal Matildu. Na blue. Jsou jenom yellow. Kdo ještě chybí? Je... My Yellow. a yellow. Pojď na yellow. OK, ale já si tady čekám na ještě, jo, Máš ten nejlepší krump? já si koupím Iron Match. Máš ten nejlepší krump? Jo, 2 dokonce. Jdu si koupit, kámo, tolik bronzu! Mám 40 staků bronzu, kámo. Já vyzkouším laky. Já taky. Já mám 3 laky. Ti padne. Kamenej krumpa. Dáš mi ho, ten kamenej? Jo, luk! Mám luk! Dáš mi ten kamenej? Jo. No. Yes, mám luk. Ještě jeden lucky. Další luk. Mám 2 luky, hele. Dám ti ten level 1 luk, na. Tady. Já ho nepotřebuji. Já nepotřebuji ten level 1. Já už jsem připravený, jako já jsem. Počkej. Já jdu kýlit lukem žlutý. Tak pojď tam na střed. Já už jdu na střed. Modří tam ale hrozně moc nabíhají. Jo, já tam střílím lukem. Ne, já nesmím umřít, já ne, hele. Já jsem hlavní kill. Ty vole, blue, jak zabijeme je? No, já mám luk. Yes. Dej mu šíp. Komu? Tomu Pedermanovi. Proč? On má nejlepší luk. Co já teď, vole? Dík. On jde killy tady z okýnka, No, vole. když jo. Hezky on. To se vám na vás dívám, jak vy sílíte. A my středem mám domy. Jo. Já můžu jít klidně na střed, Jeden je za stromem. Já mám brutální svižnost, já můžu, kámo, tady běhat jak sviň. Pojď se mnou na střed, pojď. Ne, oni to tady zničili. Pojď je vykylít. Oni mě shodili! Do My prstí. jsme mrtví, no. Protože jako já jsem měl... Dáš mi věci, plus. Já nemám už. Já ti dám meč. Tu máš. Tu máš meč. Ti tu dám meč. Dal jsem ti ho? Jo. Ty vole. Zrovna já do prdele. Já jsem tam šel s tebou, ale je taky trefil. Jdem. Mám luk. Explosive bow. Máš gold? Ne. Škoda. Napiš šíp plus. Natáčíš to? Jo, nevím, Matildo.
mám šíp, hele. Já máš meč a jak před tebou bude nějaký hráč blízko a bude mít luk, dej Hej, právě. dej mi nejlepší krumpáč. Co? Dej mi nejlepší krumpáč. Nemám ho. Hm. Mám jenom kamenný. Chceš kameny? Jo. Ale hra snad neskončí. Jsi mrtvej? Mohl jsem být. Ale nejseš. Ještě náboj potřebujeme jít. Pojď, já musím dát. A pojďte. Ano. To taky debil. On spadl do díry. Já to viděl. Já potřebuji šíp. Ty jsi na středu? Já ti koupím šíp. Paka. Já ti ho koupím. A mám explosiv. Ti koupím šíp. Máš ho mít je v čestce, jo? Není. Jo, je. Šíp? Jo. Naši ender čestce. Není. Je? Teďkom. Podívej se. No ale ty jsi... Ne, to je můj meč, to je můj meč. Dej mi ten meč. Ne. Dej mi to. Hej, dej mi ten meč. Já nemám ani jeden. Dej mi to. A dej mi tam ten šíp. Tu máš. To nám skončí ta hra. No, za hodně dlouho. Vyhazujeme. Mami. Ach jo. Jdu na střed. Pojď. Bacha, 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 střílí po tobě, bacha. Já to vidím, vole. A už se nemáš dostat jak dom. Mám? Nemáš, protože tady furt bude střílet do nekonečna. Ne, já ho tady killím. Explosiv. Jo, já jsem ho zdržel. Jdu. Yes, on mě netrefil. Jo, žiju, kámo, on mě nezhodil, yes. Tak dobré, já mám luk level 2. Já potřebuji žrádlo. Kolik máš goldu? Nevím. Asi 0, co? My máme asi nejpěknější... Matilda! Ne. Jo. Jsi v pohodě? Do prdele! Ne! Jsi v prdeli. Dáme ještě potom jedný Bed Wars? Asi už ne! Proč? A tam bude legendary. Mama Máš ten nejlepší krumpa. No ale to nám je k ničemu teď. Ty vole. Jdu na mě. Shit panty, pojď. Pomoc! Hej, proč tady nikdo nejí? To je tím fakt na hovno. S většíma blbcema už jsme nemohli hrát. Yes! Co to je za Matildy, ty vole? Kámo, miliarda Matild. Oni jsou tady modří! U nás ničí nám postel! Já jsem mrtvej, ty vole. To je v prdeli. Oni vyhrajou. Máme zničenou postel, já jsem mrtvej. Jdu spáchat sebevraždu. Pojďte na ně, pojď na ně. Nemůžu, já nic Pojď. nemám. Pojď, třeba na toho. Pojď.
Hra Mě spodíle se mrtvé. Kamo tým na prd, hele. Tím na velikánský hovno. Hej, oni všichni mají originální Minecraft, ten Blue. Oni všichni měli skiny. No ale jediný my dva z našich máme originál, vole. Ukončíme video. Ne, neukončíme. Ale to se bude mít dlouho dávat na to YouTube. To tady nemusíš říkat, ty vole. No pojď to ukončit, pojď lobby 1 a pojď tam na to pódium. Zahrajeme potom Bed Wars? Jo. Je to the Hans again. Pojď. Tak pro dnešní díl to bude asi všechno, tak čau. Čus.